Dobrý den, dneska jsem si pro vás připravil takový netradiční battle. Spirálové vrtáky od Festoolu versus Parkside. 1500, 80 korun, cena vrtáku za kus 200 pade versus 16 korun. Jaký bude rozdíl? Uvidíme. Mám zde připravené tři materiály, měkké dřevo, lamino a kousek tvrdého dřeva. Takže pojďme na to, zjistíme, kde je ten rozdíl. Takže je zdokonáno. První byl Parkside, takže vidíte v měkkém dřevě, řekl bych, že tohle to není žádný problém. Řekl bych, že za 1 minus. V laminu je to trošku horší, vidíte, že otřepku je tam hodně, lamina je dost vyštípanýho, takže bychom dali za 3. Co se týká tvrdého dřeva, tak tam asi taky žádný problém není. Za 2. Festool v měkkém dřevě asi vůbec žádný problém, za 1. Tady bychom dali 2. Víte, pár otřepů tam bylo, nebo vyštípnutí. V tvrdém dřevě 1 se zdičkou. Jaký je tedy verdikt? Teďka asi hodně lidí naštvu. 16x dražší vrták oproti těmto. Ano, mají hezčí krabičku, mají centrotek, tyto jsou úplně naprosto obyčejné. Při vrtání vyvíjel jsem stejný tlak, žádné z nich neházely, tyhle ani ku podivu tyhle neházely. Takže jsou opravdu 16x lepší.